Tady Radžníš, já vás vítám u OSUD. A tady se budeme vykládat na tři otázky. A je důležité, abyste si ty tři otázky připravili. Takže pokud máte možnost sepsat si ty otázky, je to vždycky lepší. Já si tady míchám karetní hru o trůny. A uvidíme, co nám ty kartičky povědí k tomu, co řešíte. Co se týká první otázky, tak první kartou je karta zrady, kterou následuje karta starých bohů a zimohradu, která je o nějaké fázi omezení. Tady karta věznění. Baxter Divine, Lord, útok divokým ohněm a turnajové klání. V té první záležitosti můžeme teda vidět fakt, že máme pocit zrady vyšších sil, že nás zradil osud, že nás zradil život sám, že jsme nějakým způsobem uvězněni v situaci, ve které nechceme být nebo ze které se chceme nějakým způsobem vymanit, dostat ven. Máme tady lorda, tedy nějakého pána, který určuje chod té záležitosti, který vlastně nás má v pomysleném sevření, v tom věznění, a je potřeba hodně silné osvobozující energie, jak odrazit vlastně tohle, to, co se děje. Máme tu útok divokým ohněm, což je nějaký plán, který je potřeba nejdřív vymyslet, plán, který je potřeba promyslet do detailů a ve velké tajnosti. Nemůžu odhalovat věci onu lordovi. A teprve, až když mám všechno připravené, až když mám všechno promyšlené, až když mám vymyšlené i únikové cesty, a mám nějakou zónu bezpečí, tak můžu jít do nějakého klání ve spojitosti s tím lordem. Takže v té záležitosti je vliv nějakého muže. Ten muž má poměrně velkou moc a sílu nad tou věcí, záležitostí, a já potřebuji hodně promyslet svůj únikový plán, a ten plán mi vezme poměrně dost času, energie, a musím být vlastně obezřetný a vytvářet ho v utajení. Nemůžu odhalovat ty věci tomu pánovi. Musím si je držet v sobě. Teprve pak nastane rozhodující bitva. U druhé otázky máme kartu hlavy na kůlech. Je to karta listin a války. Máme tu praporec slunce s poselstvím. Martelové mají všechny důvody nenávidět nás, nicméně já očekávám, že s mou nabídkou budou souhlasit. Tyrion Lannister. Třetí karta. My nesijeme. Což může být součástí té nabídky. Nabídku, kterou nesu někomu na podnose. Že nezaseju na cizím poli. Hlavy na kůlech mohou být už potom, řekněme, nějakými oběťmi nevydařených našich bojů, které jsme vedli s někým nebo s něčím. Sevření krakatice. Znamená to, že
když mám očekávání, že někdo vyslechne můj plán, nemusí se tak stát a krakatice zasáhne. Pak tu máme kartu západozemí a omezení, co znamená, že může přijít velké omezení do mého původního plánu. A máme tady kartu strážce. I tak je ta situace ale pod ochranou. I když nevyjdou mé plány, i když se budu snažit intervenovat, tak se mi nepodaří dosáhnout očekávaného. Přesto je tu ochrana a přesto i v rámci omezení můžu pokračovat ve své cestě, i když svědomím těch ztrát, které tu byly. No a ve třetí záležitosti máme tady kartu strážce šíje. Můžeme vidět boží oka, která se snáší na pole rytířů. Žádné doplňky jako informace. Pak tady máme kartu Dorn, Šeroděs. Kartu obnovení sil v království. Máme tu moc spoza trůnu, kartu urozeného, kartu úskoku. A máme tady kartu králova přístaviště a rudé bašty. A jako poslední tu máme Catelyn Stark z rodu Tully s číslem 7. To znamená, v této otázce může hrát rozhodující vliv čas, trpělivost. Catelyn Stark může obsahovat velký kus diplomacie, nicméně nepřečetli jsme si její poselství. Neshledávám potěšení v jídle ani ve víně a píseň a smích se pro mne staly podezřelými cizinci. Jsem stvořením smutku, prachu a hořkého toužení. Tam, kde jsem kdysi mívala srdce, teď zaje prázdné místo. Takže tady ta karta reflektuje ztráty, které Catelyn Stark prožila. A ty ztráty, o kterých se tady hovoří, se dotýkají obnovy míst, ve kterých jsme žili. Máme tady armádu, která vstupuje do Dorn a je tu obnovení sil. To znamená, armáda vstupuje do místa, které napadá, ale obnovuje své síly. Je to tady vedeno spoza trůnu, to znamená, je to v rukou někoho, kdo je na pozadí jako nějaká šedá eminence a týká se to jiného království. A tento boj těch dvou království zapříčinuje nějakou ztrátu, kterou nese také Catelyn Stark. Ta její ztráta je velmi osobní, dotýká se jí velmi hluboce, protože nehledá potěšení, neshledává potěšení v jídle, ani ve víně, ani v písni. Takže ta ztráta je velká, takže tady v té otázce, jako kdyby se měl člověk zaobírat tím, jestli bitvy, které plánuje, kroky, které plánuje, budou stát za tu ztrátu, kterou prožije. Jestli ty ztráty nakonec nepřevýší přece jenom ty zisky. No a to, co je tady pro všechny společné, to se tady vytáhneme z balíčku, poslední kartu, co je tady pro všechny společné. Sir Jaime Lannister, nebo Jaime Lannister, záleží na tom, co upřednostňujete, rytíř, lord. Žádní lidé jako já na světě nejsou. Jsem jenom já. Je to, až mi vypadla z ruky ta karta, to je karta velké sebestřednosti, kdy je velká víra v odlišnost sebe sama od ostatních. Takže tady zřejmě bude hrát velkou roli to, jak zapracujeme se svým egem. Jo, takže ten výklad je hodně o rozpuštění vlivu ega na vaši záležitost, o které se rozhodujete, nebo ve kterých chcete něco vědět víc. Takže pokud se vám podaří rozpustit to ego, pak ty věci můžete vyřešit snadno, nebo možná lépe, než tak, jak předestřeli karty. Ale ty karty promlouvaly hodně k vašemu egu. Tak jo, já myslím, že takhle to stačí, no a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Pa, pa.
Ahoj, tady je Radžníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju.